Nazár, že je Patragon, vítám vás u čtvrtého dílu z Empire za Rakousko, všechny vás vítám u dalšího dílu a všem bych chtěl moc krát poděkovat za vaši sledovanost, za vaše komentáře, které mi hodně pomáhají k tomu, abychom uspěli. Chtěl bych, aby to uspělo. My jsme v minulém díle bojovali několikrát o Varšavu, kterou se nám podařilo udržet a krom pořádku si myslím, že už se nám tam nic nestane, ale nikdy neříkejte nikdy. Co se týká Osmanské říši, tak jsme se přiblížili tady hodně důležitému městu, což je Konstantinopol. A co jsem koukal, tak mají tam samozřejmě hodně posádky, ale nemají tam žádnou armádu. Takže pokud se poštěstí, tak v dnešním díle bych to chtěl zabrat. Případně už konečně tady zabrat ještě další města, jak by se řeklo, opevnění a tady ty malinký magistráty sebrat a tak dále. Tak uvidíme, jak nám to půjde. Samozřejmě Mailo by chtěl to námořnictvo. Nemysli si, já to chci jako malej kluk. Jako malej kluk. Tak, co jsem tady koukal, tak my můžeme tady dát ještě něco dokupy. Takže rozhodně to tady dáme, když jsme měli ty 400. Co se týká diplomacie, tak tady nemáme nikoho, s kým bychom mohli něco uzavřít, takže to necháme teď bejt. A armády jsme si teda přesunuli v minulém díle ještě, něco tady ještě stavíme. Budeme muset jednoznačně, to jsem teda trošku prokaučoval, když jsem se na to podíval, tak my tady budeme muset dát opevnění osady, aby jsme tady měli klid a případně se tady ubránili buď Sasku nebo Prusku. Takže na tom ještě musíme zapracovat. My jsme tady zabrali ještě tohle město, kde se snažíme teda dát dokupy veřejný pořádek. Už to vypadá docela slibně, ale nesmíme se s armádou hejbnout ani o milimetr. Ani milimetr se nemůžeme hnout, jinak se nám to tam zbouří. A to je asi všechno, co jsem vám tady chtěl takhle do začátku říct. My si dáme teda konec, ale námořnictvo. My tady máme to námořnictvo, takže my začneme tady tvořit nějakou flotilku, aspoň nějakou menší, aby jsme se teda zavděčili Mailovi a samozřejmě i mě, protože to námořnictvo chci a musíme ho mít k tomu, aby jsme obsadili nějaký ty obchodní stanice a měli větší zisky. Bez těch zisků, bez peněz, prostě nejste nic a nikdy nebudete. Tak, napijeme se. Krásně mi tady chodí po území, což není dobrý. Tady evidentně prchaj. To značí... Jo, tohleto se dalo čekat, já ještě zkusím ustoupit, doufám, že mě nechají bejt. Ale tohleto je přesně to, co jsem chtěl. Dobře, že mi na to zautočili, protože já jsem to tam vyslal jako zvěda, aby nám zjistili, co tam v tom městě je a jestli máme šanci tam jít nebo ne. A evidentně šanci máme, takže já tam půjdu co nejrychleji. Mezitím se nám trošku ještě doplní ty jednotky, což jsme potřebovali jako sůl. A barbarský státy, ty nás moc nezajímají. Najmutí agenta, výborně. Výborně, výborně. Co ty seš zač? Aristokrat. No, ne, že bych tě potřeboval zrovna teď, ale já si tě vyšlu jednoznačně někam dopředu, protože já to tady potřebuji prozkoumávat trošku. A s touhle armádou... Hele, oni začínají verbovat. Jsou to chytrý, velice chytrý. Takže my jdeme zautočit teda sem. Doufám, že nedělám moc velkou blbost. A oni tady mají posádku, tak to je přesně ono, nebo posádku. Ty jednotky, co mají v tom městě. Takže my dáme jednoznačně útok, jdeme si to s nima rozdat. A budeme doufat, že Patragon to tady moc nepokazí. Tak, hlavně se soustřeď, zapni všechny svoje mozkové buňky. Ale my tady jako teoreticky nemáme co vymýšlet, my tady prostě roztáhneme naší milovanou řadovku generála a jízdu dáme do zádu a dáme teda zajistit. No, zajistit asi ne, ale spíš jako pustit hru. Tak, co tamhle máme? My to trošku zrychlíme, já bych byl rád, kdybyste šli do mě. A nebo půjdu já do vás, kde vy máte jednotky, až tamhle vzadu. Hele, nám by se líbilo, kdyby jsme šli tady na ten kopeček a jízdu pošleme tamhle do zádu. Tak, to bychom měli. Zrychlení to máme, takže by tam mohli dojít co nejrychleji. Já si myslím, že díky karé bychom tohle měli vyhrát. Tak, běžte. Moment.
Tak, okamžitě běžte na místo. Hele, jeď, ale. Jeď. Ty blázne. Tak tohle to jsem teda trošku pokazil, ale to se nedá nic dělat. Ta jízda zase tady dělá solidní, podívejte se, co dělá, jo. Oni se zasekli na místě, to jsem nezažil. To jsem nezažil, ty běž tady dozadu. Tady jsem zapomněl teda bohužel to karéčko, hlavně říkám, dej si na to pozor, jasně, dám si na to pozor. Takže tohle to bychom měli. Karéčko možná ještě stihneme, takže bychom to mohli postřílet. Jízda nám přežila i na to, že dělá takovýhle blbosti. Tak a zkuste to tady ustřílet, pokud to půjde, chlapci. Tak tohle bychom měli zvládnout, ty tady počkej, hle, nomádi na velbloudech. Já to nesmím dávat rychle, já to dávám vždycky rychle, pak to nestíhám. Zbytečný. Tak jeďte, zkusíte tady do nich teda vlítnout dozad. Tady to bychom v klidu mohli rozstřílet, tady už si to pohlídám, takže dáme hned karéčko. To bychom měli zvládnout. A vy zkuste teda jet co nejrychleji, hele. Tak jedem, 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 jedem. Okamžitě do nich, potřebujeme je pobít, co nejvíc to půjde. Takže tohle už bychom měli krásně zvládnout. Tamhle to jsme taky rozstříleli, ale vy běžte tady na ten vršek. A zkuste teda, pokud to půjde, ještě rozstřílet. Tak, jak to tady vypadá? No, jízda nám padá. Velbloudi jsou teda hodně silní, hlavně ať nám přežije generál, to je docela jako zásadní věc. Možná jsem tam ještě měl nechat to karé. Tak, běžte ještě dopředu, co vy tady? No, jako... Žádná sláva. Zkuste. Ty tady už zůstaň. Tohle jsem udělal blbě, tohle jsem udělal hodně blbě. Nevadí. Tak, jízda je dožené, vy se tady běžte připravit. Tak, super, tohle už bychom měli rozstřílet, pokud se podaří. Tak, jízda to tady dorazí, hele, poslední tři velbloudi, takže super, to nám trošku pomohlo, i když jsem tady udělal teda úplně strašnou, obrovskou chybu, která se prostě odpouštět nebude. Já tady dám teda bajonety a běžte do nich. Tak, super. Jízdu pošleme tady dozadu. Krása, tohle už bychom měli rozstřílet. Vy mezi tím běžte ještě sem k ním blíž, abyste ještě tak... Jo, to je bajonet. Dobře. Takže tohle nechcem, ale tebe chceme. Tak, super. Jízda půjde tady dozadu. Tohle to nesmím dělat, oni dělají potom takovýhle komínek a úplně zbytečně to tady kazím potom. Takže tohle bychom měli, vy se na to vyprdněte. A pokračovat, potřebujeme jich pobít co nejvíc. Tak, super. Ale jeďte, ale. To je strašný, co vy tady předvádíte. Tak, tohle bychom měli, já už to dám zrychlit teda, co jsem tady zase předvedl. To je zase začátek jak z hororu. Ale naštěstí jsme to vyhráli, ztráty jsme jim udělali, když teda jsem měl ztráty i na své straně. Tak jeďte, ale. Jedem. To karéčko je super, když ho stihnete včas teda. A ty bajonety jsou taky super. Tak jeďte, ale. Jeďte. Jste mohli pozabíjet, ne? Výborně. Ještě jich je 13, takže jdi do toho. Tak, super, tohle máme. Co tady ta strana? Tady už to prchlo. Nepřátel si generál byl zabit, to jsme přesně potřebovali. A tady už je komplet zabito. Nádhera, poslední dva, to už byste měli dokončit. Jeden, konec. Těsný vítězství, no, jako těsný to úplně nebylo, ale pokazil jsem to. 62 ztrát. My dáme zavřít, pobili jsme ji teda komplet. A já rovnou teda půjdu
zautočit teda na Konstantinopol, aby jsme to měli. Tady já to zkusím ještě opravit, nevím, jestli mi to k něčemu zrovna bude. Příjmy teda bohužel moc nemáme, ale to je z toho důvodu, že fakt tvoříme hodně jednotek. Tak, běž. A my jsme tady ještě něco měli, ne? Hele, pojď sem taky. Spíš tady přemýšlím, my tady máme tu domobranu a máme tady i pikeníry. Já ty pikeníry za stolik jako využívat jako nebudu a hlavně mi berou docela žolt. Takže já dám rozpustit. A jak jsme na tom tady? Tady jsme na tom dost dobře, to znamená, že my si můžeme krásně vzít už tyhle jednotky. Tak, stále jsme na tom dobře. A kolik vy berete? 108 a vy 150. Hele, tebe dáme pryč. Zbytek tady necháme, s tebou půjdeme teda někam dál. Tohle jsme si všechno přesunuli, jak jsme potřebovali, takže tady to je v klidu. Co se týká tady Polsko-Litevska, tak my jdeme rozhodně tady oblehnout tuhle pevnost. Zkusíme požadovat. Odmítli to. Takže my můžeme buď bojovat, anebo 5 tahů do kapitulace. Takže my si to rozhodně odbojujeme, protože potřebujeme co nejrychleji postupovat. Tady ještě teda děláme honosnou operu, takže se nám tady zvedne pořádek. Což potřebujeme taky jako sůl. A tady máme docela dost jednotek, takže by to nemuselo být špatný. Někdo, kdo by se mnou chtěl něco? Ne. Ne, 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 ne. Už jsme dosáhli všeho, co jsme mohli. Dobrá. Co ty tady? Ty tady funguj jak můžeš. Ale přemýšlím, že bych tě poslal... Poslal i někam jinam. Hele, běž tady a začni tady fungovat. Flotilu zase ne, ale to se zlepší, hele, to se zlepší. Mailo, věř tomu, dej mi ještě pár kol nebo pár dílů. Já na to teď teda nemám finance, to je jedna věc. A hlavně potřebujeme dobít co nejrychleji tohle, co potřebujeme. Tak, vy mi jste v patách, ale případně Varšavu ubráníme, toho se nebojím. Tam už jsme to zvládli taky, ubránit. A to jsme tam měli stejně vojáků. Švédsko, hlavně Švédsko, prosím, nechoďte do mě, jo. Nechte mi ještě trošku klidu. Musím se na to všechno podívat. Chci se podívat, co teda teď zkoumám. To je jedna věc. To je docela jako, Patragone, důležitý, co zkoumáš. Aby jsme neskoumali blbosti, takže to musím zkontrolovat. Tak, dobrý, zatím nikdo nevyhlásil válku, takže paráda. Budova postavená, super. Povstání Bulharsko, to se dalo čekat. Polsko taky a tady evropský porcelán, dobrý. Mě zajímá ale tohle, Krakov, ale my to máme zase rozbitý. Zkus to opravit. Tady máme, jo. Máme tady svýho agenta, takže tohle opravíme a zase půjdeme zkoumat, co potřebujeme. Tady máme teda zase hodně rebelů. Nebo pirátů, když tohle to oblehnout. Wow. Tam jich je docela, jako docela dost. Přemýšlím, že se na tohle vyprdnu zatím. Zatím prchnem, stáhni se. Počkáme na zbývající jednotky, takže zalezte všichni sem, co můžete. Tak, to bychom měli. Pojď sem taky. Pojď sem taky. Tak, dobrý. Pojď sem. A ty tady funguj, jak potřebuješ. Vojsko tady nějaký máme, potřeba bych ho poslat teda někam úplně jinam. Já to přemýšlím, že to risknu a pošleme sem teda tu jízdu. Stále jsme na nule. Co my tady máme teda? 16, 16, 16. Já zkusím ještě tebe, potřebuju docela. Tak, zatím dobrý. Tak, super. Takže tohleto bychom měli mít. Dáme to jsme teda ještě oblehli, ale zautočíme na to. Nic tady nemůžeme dělat, vládu nemusím řešit, tady to je v pohodě. Máme 631. Co za 631 uděláme? Víte to někdo? Musíme tohle udělat.
Zkusíme udělat... Zkusíme ještě tohle udělat. Takže tohle by mohlo být. Tady možná na nás zautočej, to je jedna věc. A my jdeme teda zautočit sem na to, aby jsme to zabrali. Takže jdeme na to. Držte mi zase palce. Musím trošku zpomalit, no. Musím trošku zpomalit a fakt přemýšlet nad tím, co udělat dřív. Ať zbytečně nechodíme kolama dál. A tohle bude docela peklo, si myslím. Jasně. Tohle bude zase peklo a je to docela velký, teda musím říct. Takže já půjdu někam sem bokem, tebe dáme tady dozadu a dáme teda zahájit. Tak, rychle. Kupředu, žádný jednotky bokem nemáme, co tady? Jste dole, chlapci? Tohle je pěkný, ale tady až potom budeme mít nějaký jednotky, tak si myslím, že nemají šanci nás tady nějak ohrozit. Jako oni jednotek mají dost, ale my bychom to měli krásně zvládnout. Co oni mají tady? Muškety, domobranu, muškety a tady dole jsou jezdci plus ještě pikeníři. To je v pohodě, to zvládneme. Jednotky jsou na cestě, my to tady budeme chtít teda nějakým stylem rozstřílet, takže já to dám někam tady, výborně, a zbytek by mohl jít někam sem, to by mohl být docela dobrý plán. Tak, co ta jízda, ty půjdeš sem bokem. Tak, dobrý. Pokračujte, zkuste to rozstřílet, hele, moc tomu nevěřím, ale zkuste to. Já tě pošlu sem. Tak, běžte co nejblíž, ztráty mít budeme, s tím počítáme všichni. Ale vyjdete někam se mnou? Jo, vyjdete někam se mnou. Ale začni chodit sem. Běžte, potřebuji vás nikde, úplně jinde. Tak, zkuste to ještě obejít. Já přemýšlím, že začnu líst sem nahoru. Jenom se by špatný nápad. Ale sejmuli jste něco? Ale vy jste zatím trefili možná tak v ránu, co tady lítá. Ale to je v pohodě, aspoň zaměstnáváte tady ty jednotky, to je přesně to, co jsme chtěli. Ty zkus vylíz tady nahoru, i když možná padneš, ale zkus to. Tak, tohle bychom měli. Pokračujeme. Tak, běž sem dozadu, ty tady zůstaneš. Zatím to zvládáme, zatím to moc dobře zvládáme. Vy jste tady, krása, střílejte jak můžete. Ty lezeš tady nahoru, tak snad to k něčemu bude. A tady už plháme, hlavně zase neumírejte, vydržte to, já bych to teda nevylez. Já bych tím pukem a vším, co mám, tak bych sjel dolů. Krásně bych narazil na tvrdou tady travnatou louku a tím bych skončil. Hele, oni ale evidentně to opouštějí tady to stanovisko. Dobrý. Hele, les nahoru. To není vůbec špatný. Ale zkuste to tady co nejrychleji obsadit. Výborně. Zatím lezete nahoru, takže to je v klidu, my si počkáme. A brána je naše, ale my si počkáme zatím, nebudeme přehánět. A tady už taky lezete. Skvěle. Tady to byste měli rozsekat, tyhle ty... Co to je? Domobrana, jo. Třetí regiment, tak to byste měli porazit. Tak, připravte se. Začněte střílet. Kuto půjde. Výborně, ale pojďte bojovat. Tak, bojuj. Takže tohle to máme. Vy se zkuste, prosím, přemístit někam. Nejlépe.
A nejlépe tady do té budovy. By vám mohlo jako vyjít. Ještě tady nahoru. Tak, výborně. Co tohle? Mušky, hele. Jedem. Tady už jim to začíná prchat, což jsme přesně potřebovali. Zkuste prosím střílet, jestli to bude. Nejde. Tak jo. Tak to zkusíme takhle zabezpečit. Aby jsme možná mohli rozstřílet. Vy zkuste tam jít taky dolů. Tak, mám tady trošku teda zmatek, ale to se podá. Bojuj, ale bojuj. Tak jízda nám tam jede, takže zkuste to rozstřílet, jestli to půjde. Jednotky jsou tady připravený, ale potřeba bych, abyste teda mákli, protože ty pikiníři vás tady rozjedou jako malinu. Takže dělej. Takže dělej. Kupředu. Tak, tohle to máme teda. Vy ještě lezete nahoru, pěkný zmatek. Tohle to jste krásně porazili. Tohle evidentně taky. A zkuste ještě teda bojovat tady nahoře. Tak, výborně. Zkuste jít sem, že bychom tady zrušili toho generála. Zkuste jít tady na tu stranu. Ale ty jednotky tady dělají strašný jako brajgl, ale to furt musíme zvládnout. Kam vy jdete, mi řekněte. Kam vy jdete? Tak, na tohle se vyprdni, běž sem dozadu. Tak, tohle to máme. Je tady trošku teda chaos, ale to se taky zlepší jednoho dne. I hned. Běžte dolů. Vy tady čekáte nevím na co, takže zkuste jít sem. Tak, běžte dolů. Je vás tam dost, musím to potom nějak dobře roztáhnout. A zkuste tady ty zrušit, jestli to půjde. Tady bojuj. Krása. Tak, běžte se přemístit. Výborně. Tady jsem to bohužel teda nestihl zase, opět, klasicky. Tak, ale tady byste mohli střílet případně. Tak, běžte jim pomoct. Co vy tady děláte? Můžete mi to vysvětlit? Neskákejte prosím dolů. Ale běžte sem, jo? Děkuju. Tohle to jsme taky rozdrtili, jako zase tady úplně brajgl, co ty jednotky zase vymýšlej, ale je to možná tím, že vymýšlím tady něco já. Jak je možný. Tak, zatím to zvládáme, super. Vy jste šli kam jako? Vy jste slezli. Jo, takhle. Chápu. Zkuste jít nahoru. Nádhera, generál je mrtev. Tohle jsou pikeníři. Zkusíme tohle, nevím, jestli to je zrovna dobrý nápad, ale zkuste to. A vy zkuste jít tady do nich. Ty jednotky tady vymýšlej fakt jako srágory. Co si budeme nalhávat? Tak, pokračujeme. Támhle to jsou pikeníři, tam radši nepůjdeme. Zkusíme když tak rozstřílet. Tak, dobrý.
Tady už tak bojuj, to by šlo. Vy se běžte teda přemístit někam sem, abyste mohli střílet. Tady nám to zatím drží. Plus ještě jízda by jim tam mohla trošku chargenout. Tak do nich, ale chlapi. Tak, poslední tři, takže tohle to máme taky za sebou. Poslední dva. Příště to musíme udělat jinak. Tohle blbé, tohle blbé. Tak, pokračuj. Pokračuj. Co je tady? Poslední jeden, hele, do nich. Můžete mi říct, proč já nemůžu tady nahoru a vysekat je? Proč to nefunguje? Ještě nějaká jednotka se tady někde potuluje a nejsme schopní. Matek tady máte, chlapci. Tak, začnu už laskavě střílet, buďte lásky. Tady byste mohli zkusit tohle posledního jedince rozsekat. Já tady bojuju a nikoho se totiž nebojím. Jo, dobrý. Stále nejste schopný. Dobrý, takže si budeme hrát dál. Tak tohle by šlo. Co vy tady? Už dokážete teda střílet. Pokračujeme. A zkuste prosím dorazit tady ty, jo? Taky. Tohle jednotku jste taky zvládli, což mám radost. Pokračujeme. A proč nechcete jít sem nahoru? Zkuste jít sem, no, jestli to k něčemu bude. Tak, co vy tady děláte, člověče? Tak, pokračujem. Pokračujem. Už tohle bychom měli. Ale běžte to dorazit, tohle už by mělo vyjít, protože tady vymýšlíte fakt blbosti, zbytečný. Už to trošku zrychlíme. Tohle byste mohli zkusit rozstřílet nebo něco, tam udělejte s tím. Tak a tady jim to krásně teda problikává, to je přesně to, co jsme chtěli. Jízda nám přežila, což je taky hlavní. I pikeníři jsou hodně silní, no, já se taky možná budu muset naučit je používat nějak. A možná je dělat. Slušně vydržej a na to bránění jako jsou dost dobrý. Tak, běžte to chlapci dorazit, co tamhle ta strana. Jo, už začíná problikávat, takže by mělo být hotovo. Výborně. Katastrofická bitva je za mnou. A zrovna tady to dobývání asi nebude můj úplnej šálek, teda pořádné kávy. Ne, já tam nevylezu nahoru, nevím proč teda. A to už bychom měli sakra rozstřílet, ne? Jo, konec bitvy. Hrdinský vítězství, no jako nemyslím si, předved jsem tady takový chaos. Že to není pěkný. Tohle bych docela rád opravil, ale my na to bohužel nemáme ani kapku koruny. Tohle je v pohodě, tohle i kdyby tady na nás zautočili, tak to bude v klidu, tohle teda zkusím opravit v příštím kole, jak jsme na tom, 2500, no hezky, hezky, tak tohle to se nám zrovna hodí, tohle to uděláme teda potom, tohle to teda se nám opravuje, a docela by mě zajímalo proč, jo, tohle jsme chtěli, dobře, a pak půjdeme něco tady dělat, jasně, jdeme dál. Jako jsou okamžiky, kdy i já vím, že to není správně zahraný, jo. Sám to přiznám, sám to vidím a sám mám chuť to prostě zlepšit, takže musíme si fakt dát záležet, ať je to lepší a lepší. Hlavní je teda, že jsme to tam sebrali,
Nevím s tou flotilou, mě prostě na to nestačí ty peníze. Já docela chápu Kenshina, že potom se rozmýšlí, co udělat první. Jako tím, že já vodám vládnou zatím nebudu a nemám se vlastně jak tam dostat momentálně, tak já se potřebuji vlastně zbavit toho Polsko-Litevska a případně ublížit natolik Osmanům, že budeme mít klid a zabereme prostě ty prachy. Jo, oni mi to tam slušně vyplnějí, no. To je bezva. Tohle to určitě budeme bojovat. Takže opět další bitva o Varšavu. Ale nemělo by to být nic těžkýho. A snad to zahrajou taky trošku líp. Že to nebude takový chaos. Tak, my teda nevíme, odkaď půjdou. A hele, ale tebe bych chtěl dát... Tebe bych chtěl dát někam... Hele, zkusíme tě dát někam sem, uvidíme, odkaď půjdou. Jo, samozřejmě jdou z druhé strany. Tak, utíkejte. Zkusíme to takhle. S váma to zkusím nějak takhle, hele. Nemusel být špatný nápad. Jednotky tady máme, takže byste mohli střílet a ještě tamhle jdou nějaký jednotky. Dobře. Tohle by nemuselo být vůbec špatný. Ale ty pojď tady ven. Uvidíme, jak nás to bude bolet. Možná bych vás spíš měl dát někam sem, hele. Nevím, proč jsem vás přesunul teda. Můžete se přemístit. Tady máme teda pa... Jo, tak tohle to není dobrý. Třeba jste mi to trefili na jednu ránu. Tak to je hodně slušný teda. Ale evidentně nevím... Jo, střílíte, super. Tak, pokračujte teda v palbě. Doufám, že se nám to povede i rozstřílet. Tohle musíme vyhrát za každou cenu, jako ať se děje, co se děje. Stáme tou jízdou bych ale mohl. Poslat je tam na tu druhou stranu. Že bychom jim zničili to dělo. Tady si teda počkáme a zkusíme je rozstřílet. Případně slezeme potom dolů a tady bychom to mohli ustřílet. Jo, dobrý, dva padly. To je výhra. Tak, ale střílejte. Super. Super. To si netrefil vůbec nic, já jsem tam viděl úplně čistý hit. Tak, pokračujte. Běžte se přemístit okamžitě, vy pokračujte ve střelbě. Tak, běžte se taky přemístit. Tak, rozmístit. Co ta jízda? Já zatím tamhle bokem, výborně. Co vy tady, už lezete nahoru? Ne, ještě ne. Můžete se přemístit. Pokračujeme, hlavně střílet. Ale my ubytujeme asi tu jízdu. Už jste dostříleli, tak to není potřeba. To by si tím pádem mohl jít zase zpátky. Tak, dobrý. Ale my tady nemáme žádný jednotky, sakra. Zkuste bojovat, ale zkuste je vyhnat. Pokračujte ve střelbě, to je přesně to, co chceme. Pojďte laskavě sem. Doufám, že tady vyhrajeme. Tady už nám taky lezou, ale je dobrý. Tak, pokračujeme a bojujte, hele. Bojujte, co můžete. Bráníte Varšavu. Jo, tady jim to problikává. Ono potom zase, když lezou takhle nahoru a vy tady stojíte v plné palbě, tak by neměli mít žádnou šanci jakoby k výhře. Vy pokračujte, tady jsme to krásně vysekali, úplně krásně. Tak, stále sekat, co to jen půjde. A ty
Pojď zkusit tady dát hele charge, že by si tady mlátil ze spoda. Přesně to, co jsme potřebovali. Super. Jo, to bránění to je moje, jako obrany mám strašně rád. To si věřím, ale dobývání tady těch pevností, to je jako jiný šálek. Tam na druhou stranu běžte, jo, děkuju. Co tady, zvládli jsme to? Úplně parádně. Úplně parádně. Tak, běžte se přemístit. Jízda, ta se tady o to postará, pokud to půjde. Škoda, že nemáme víc. Tady jsme to taky krásně zvládli. Tady vy začnete za chviličku bojovat. Takže běžte do nich. Tady je pár zoufalců. Jo, to je výhra. Úplně jednoznačně. Střílet. Pokračujeme. Kolik jich tady je? Tři poslední? Ale oni lezou na zpátek, já se nedivím. Tak, super. Tak, běžte se přemístit. A vy klidně zůstaňte takto. To by mohlo být. Nějaký jednotky ještě někde mají, ale jízda, podívejte se, jak to tady krásně mydlí. Je v deseti. Střílej. Máš tady přímo, hele, přímo. Myslím, že musíš mít tak krát. Jo, ty jsi šel k tomuhle, tak to jsi ještě šikovnější. Tak, tamhle ten pluk, nevím, co tam hodlá dělat. Možná by nebylo špatný jít tady ven. Že bychom si to tam s nima krásně rozdali. Nemusíš tady je doprovázet, prosím tě, stačí bojovat. Sekni je tady párkrát a máme vymalováno. Dobrý. Jo, vylezete, ale vy jste ale chytrý, ale. Vy jste docela chytrý, jako tak to má být. Takhle to má být. Co ty tady? 17, tady je 60, hele. 61, takže se obrať, laskavě. A vy zkuste, hele, střílet, jestli to půjde. Super. To je přesně ono. Tady dvě jízdy, tak je vymalováno hned, ale tady jeď. Super, už to zrychlím, protože stejně bude vymalováno. Tato jednotka už je dole, takže my se půjdeme na ně podívat. Akorát teda si to musím fakt hlídat, abych si to stopnul. Tak pojď. Jo. Tak pojď do nich. Na tohle se podíváme. Držím si karé. Kdyby náhodou. Fire. Střílej. No, pozdě jsem to dal, ale já jsem čekal, že vystřelej teda, no, ale bohužel. Tak, tady je 38, tamhle jim to, hele, neprchlo, ono se jim to vrací. Takže přemístit. Co tady ta jednotka? Jo, zvládli jsme to docela včas. Chcete se přemístit rychle. Já už to tady zrychlím, ať ještě něco zkusíme stihnout. Tohle byste mohli rozstřílet. Oni vylezou nahoru. Jo, tak to je v pohodě. Připravte se, bojujte. Hrdinský vítězství. Nice, nádhera. Měli jsme 26 ztrát, tak to nebylo tak strašný. Zobrazit, to mě zajímá. Dělá samozřejmě nic, panduři 13. Řadová pěchota teda. Zářezy 171. Jízda 86, to by docela šlo. Takže tady to se teda odskákali a prchají, nepřátelský nájezd. Tohle budeme muset sakra vyřešit, protože to se mi nelíbí. To se mi vůbec nelíbí. Hele. Vezmu tebe. A půjdeš. Tady na ně zautočit. K tomu tam pošleme ještě tyhle jednotky. Aha, jste na ně zautočili hned. To jsem čekal teda, že tam nedojdete. Domobrana.
Máme docela dost jízdy, já to risknu. Možná je to blbost, ale když už teda jsem tam došel a zbytečně nechci promarnit další tah, tak zkusíme na ně zautočit. Máme dost jízdy, takže když je budeme chargeovat pěkně, tak by to mohlo klapnout. Tak, dobrý. Super. Super, a jdeme na ně. A zkuste jít takhle do toho lesa. Zkusíme potom do nich vlítnout. Trošku to zrychlíme. Já si myslím, že bude stačit jedna střela a mohlo by jim to docela habrovat. Máme docela špatnou teda špatnou pozici. Ještě to trošku zrychlím, jestli se posunou. Oni čekají možná na tu poslední jednotku a teď by mohli vyrazit. Ne? Dobře. Se trošku posuneme my teda, když vy jinak nedáte. Vy máte jako pěknou pozici, jo? To nebudeme si tady nalhávat nic, že máte špatný terén, to rozhodně ne. Tak co vy? Že já teď dělám teda blbosti, jo? Já to zkusím. Já to zkusím dát někam sem. Výborně. S jízdou ještě počkáme. Tak ale rychle. Tohle potřebuji, abyste stihli vystřelit, jinak vás postřílej. Ale oni střílejí slepejma, takže by to nemuselo být tak špatný. Vezmeme jednoznačně jízdu. Tak, pokračujeme. Vy pokračujte teda ve střelbě už, konečně. Dělejte ale. Jo, krása. Tak, do nich. Jednoznačně do nich. Předu. Ta jízda nám tady zachrání život, jednoznačně. Tak, super. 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 To bychom měli. Pokračujeme, pokračujeme, pokračujeme. Doufám, že mi tady nesejmou. Nádherná práce, nádherná práce. Tady byste to mohli už konečně rozstřílet. Ale tady zkuste se trošku ještě přemístit lépe. Jo, super. Pokračujeme, pokračujeme. Nádhera, ono se jim to vrátí, ale už by to nemělo být zase takový problém. Tak, do nich. Vůbec se toho nebojte. Super. Tak, teď jich jenom pozabíje co nejvíc. Ještě dopředu. A ještě budeme pokračovat, hele. Zkuste ještě vystřelit, jestli to klapne. Možná byste mohli jednou vypálit, pokud teda máknete tyhle ty poslední loudavci. Ne. To jsem pokazil já, dobře. Takže běžte za nima. Už to dáme taky teda zrychlit. Jako jsou tady furt takový chybky, které dělám, to mě úplně vždycky ubíjí. Tak, dobrý, tohle máme. Kolik jich je 17? Ale tohle ještě by mohlo klapnout. Tamhle jich je 14, takže do nich. A hele, zkuste vystřelit. 50 ještě. Tamhle to jsem bohužel teda nestih. Zkuste tohle. Zkuste to.
Tam jich je 90, to už asi podle mě nestihnu, tady jich je 39. Ne, tohle to nestihnu jednoznačně. Tak zkuste tamhle. Jestli to ještě k něčemu bude. Ale jo, já myslím, že jako i když jsem se uklik teda, tak jsme to udělali moc dobře. Já vím, generále, jsi unavený, že už se ti nechce, ale ještě bych byl rád za jeden charge. Ne, škoda. Velikánská, ohromná škoda. Co je to tamhle? To už taky nestihneme. Ne. Těsný vítězství, kolik jsme jich pobili schválně? Ale tohle by šlo docela. Máme šanci nějak to rozsekat tady s tajtěma? Ale to bychom mohli teoreticky. Tak zkus tam dojít. Zkusíme už automat. 46, to by šlo a oni mi budou furt prchat, jo. Tak to není vůbec dobrý teda. Ty zale sem, tohle by šlo. Zkus zalíst taky sem. Tohle bych si ale teoreticky mohl opravit. Tohle už bych mohl taky opravit. A tady bych mohl dát železný důl jednoznačně. Jak jsme na tom tady? Lehká galera. Dosah 400. Šalupa briga, no, počkáme si ještě na to. Sakra, k tomu už se musíme snad dopracovat, to není možný. Na tohle jsem samozřejmě zase nemám, že jo, takže to ne, to ne, to ne, to ne. Vydrž, musíš vydržet, my chceme tohle nejdřív. Tak, to bychom měli. Co se týká tady vojska, tak to bych tady mohl dát konečně dokupy. Super. Tady máme dost vojska, no. Jak jsme na tom? Když odejdu s tou armádou, jsme na nule, krásně. Takže si myslím, že i s touhle armádou můžeme klidně jít. Případně bych tam mohl nechat tuhletu domobranu, kterou nepotřebuju. Tak. A my zkusíme teda jít někam sem, že bychom šli do Varšavy. Jak jsme na tom tady? Nepokoje, neutrální cítění, jo. Tak zatím ty nepokoje jsou bídný, ale to bude. No. Jako ty boje zatím jsou šílený. Tam zatím jako vám můžu ukázat největšího amatéra, ale s tou ekonomikou a tohle to zvládneme. Jako ekonomiky se v celku nebojím, pokud se fakt tady něco extrémně nepokazí, tak strach nemám. Jsem spíš zvědavý, kdy dáme tu flotilu a jsem zvědavý, jestli s tím časem, co máme, jestli to dokážeme vůbec nějakým stylem uhrát, ale rád bych dneska prostě alespoň oblehnul ten Konstantinopol, no. Když už, tak už. Ale my potřebujeme ty příjmy zase, aby se nám trošku zvedly, jo. Oni tady budou dělat furt nájezdy, to je. Dělnice se bouří, jo. Tady, chápu, protože jsme to taky zabrali teď, jo, takže se to dá pochopit. Tohle jsme teda opravili. Teď by to chtělo, aby jsme dorazili tyhle ty mouly. Takže běž na to znova zautočit. Zkusíme znovu automat a paráda, to jsme přesně potřebovali, cesta je zablokována. Uděláme tady jednu docela silnou armádu. A ty půjdeš ale zautočit sem a zkusíme tady nějakým stylem zrušit. Cesta je zablokována, získaná vlastnost, super. Získaná vlastnost, dělnice se bouří. Portugalsko zničeno, wow. Jo, dobrý. Jo. Takže tohle to máme teda. My potřebujeme dojít sem, aby jsme zjistil, co se tam kde děje. A přemýšlím, že bychom rozdělili armády, jako. Když už teda máme takovouhle sílu. A tady máme taky docela slušný jednotky. A nebo udělat fakt jednu jako jednu top armádu, tady to zabrat a to bychom mohli udělat ještě dneska. Takže to uděláme. Ty tady zalezeš.
Dáte se chlapci nějakým stylem dokupy. Bohatství textilního průmyslu, to jsme přesně chtěli. A tohle my ale nechceme. My chceme pokračovat v tomhle. Ceně výstavbu dolů. To by nebylo špatný. Jo. Tohle nemůžeme. Doly. A tohle nám dává z průmyslových bohatství města od všech budov, jasně. Takže bychom mohli udělat tohle, ale to trvá docela, jako docela dlouho. Ale jo, to nějakým stylem zvládneme. Tak, tady jsme si poslali teda tuhle armádu, takže tady bychom mohli jakoby začít řešit další věci. Jako třeba vyslání dalších jednotek a zabrat jim tady další město. Což uděláme jednoznačně, nebudeme tady na nic čekat. Takže kupředu. Tohle by šlo. Kapitulace přijata, výborně, tak to jsme potřebovali. A pak by bylo dobrý tady udělat ty cesty. Tady jsme na tom taky dost dobře. Takže tohle to se zlepší. Já teda půjdu někam s váma sem a začneme tady něco taky tvořit, hele. Takže my potřebujeme tyhle jednotky dát dokupy. Tak. Tohle bychom měli. Můžeme někde něco postavit? Hele, když teda máme ty peníze, tak tohle je docela na prd. Šalupa. Briga. Palební síla 48, dosah, přesnost, síla trupů 1300. Palební síla 48, 52, přesnost 70, 70, schopnost dobíjení 60. Briga je lehce vyzbrojená. Válečná šalupa se podobá v zakázaných vodách, jo. Hele, my zkusíme udělat tu brigu asi nejspíš. I když ne, uděláme tu šalupu. Stojí nás míň, což pro nás bude úplně jako to nejvíc, co si teď můžeme dovolit. Co je tohle? Nevěstinec by bylo jako docela fajn, ale my spíš chceme se podívat, jestli nemůžeme tady začít něco tvořit. Tohle to je v pohodě. Tohle je taky v pohodě. Tohle to všechno máme. Doufám, že tady na něco nezapomínám, co by mi tady dělalo nějakou neplechu. Tohle jsme si opravili, to je přesně to, co jsme chtěli. Tohle to teda máme taky. Tady si dáme ten důl. A já si tady teda udělám... Už nemám prachy, takže neudělám vůbec nic, Patragunku. Vůbec nic. Ale 10. Tohle je dobrý, to zvládnem. Takže my si dáme ještě jedno kolo, mě to nedá. A já si chci oblehnout tohleto, ať můžeme teda příště bojovat. Doufám, že se najít neto. Hele, Rusko, co já bych to chtěl? Výborně. Výborně. Ve válce Osmanská říše, Barbarský, Švédsko, Piráti. Nechcete alianci? Svých nepřátel, jasně. Takže to taky chápeme. Tady nikoho nemám. Kolik máme příjem? 3300, ale začíná se nám to krásně zlepšovat. Takže se mi to líbí. Moc se mi to líbí, Patragunku. Velice dobrý. My teď teda na ní zautočíme a necháme si to na další díl. Hned tu bitvu. A myslím si, že Osmanská říše dostává docela jako na prdel. A my potom teda, až se nám tady uvolní prsty a já tady dokážu ty jednotky nějak jako přeposlat a něco s tím udělat. Počkej, to se mi nelíbí. Polsko, Litevsko, Dánsko. Na pomoc. Bezva. To je fakt bezva. Takže my začínáme bojovat i proti Rusku, jo.
Tak to se vyplatilo teda, musím říct. Stačilo, aby Patragon dal obchodní dohodu, měl z toho dobrou náladu a v zápětí mu to úplně takhle smahnou a je konec. Takže zase to plus je pryč. Takže dobrý, na tohle se teda všechno podívám, já teda jdu zautočit sem, abych to teda konečně měl a půjdeme zautočit tady na tyhle mouly. Výborně. Takže tohleto, máme nějakou jízdu? Máme dost jízdy. Takže tohleto si odbojujeme teda příště a budeme zase pokračovat. Já doufám teda, že se vám dnešní díl líbil, ať teda už byl trošku chaos, trošku zmatky v našich liniích a trošku zmatky v tom, co Patragon tady předváděl, ale myslím si, že tady ten díl můžeme brát dost pozitivně, až na tu válku proti Rusku, ale my už jsme na to zvyklí. Až se seskupíme, tak to bude v pohodě. Hlavně začneme tvořit mailo, konečně ty flotily. Já myslím, že teď už by to mohlo konečně jít a tady to uzamkneme, takže se nám tady nikdo nedostane. Mějte se hezky a zase příště. Ahoj.